OK, dobrý den. Jdeme si dát 1v1 s mým kamarádem. Je to já nevím mluvit, v Fake Murder Mystery, protože jsem moc chudej na to si pořídit private server. A dáme první do 5 bodů, tak vyhrává. Nevíme co. A ten, kdo prohraje, tak dostane facku. Ne. Ale hejbej se. Hej. No to jak asi nemůže. Ale hejbe se, ale nemluví. Mluv. Sežeru tě. Ona se nechce. Ahoj. Bum. Kam mířím? Ti dám. No dobrý den. Jo, a může se jenom házet, jo? Aby to bylo jako fair. No dobrý, já si jdu od jednoho stalky. You know what's up. Jo, kámo. Do 5 si řekla. Do 5. No do 5 bodů. Do 5 bodů jsem řekl. Let's go. Okay. Hele lidi, tohle to neplatilo, nekoukejte se na mě na nuba. Platilo. Já jsem hodná kapibara, Kámo, to platilo. Mě to nezajímá, platilo. Kámo, já chci být teď šerif. Kámo, já chci mít Já na bych to... jsem chtěl murder. Kámo, já bych chtěl mít někdy natočený trickshot. Takže možná se to teď stane. Já, kámo, nevím, jestli tam jde vidět celá ta obrazovka. Asi. To je dobrý. To vystřihneš. A co vystřihnu? To první... Jestli tam jde vidět ta obrazovka. Jak mám vystřihnout obrazovku? Hej, tak počkej, tak půjdeme aspoň ven, hej, ne? Jdi ven. What's up? Tak lidi, teď si tady počkáme na blbečka. Shit. Nevím, jestli to furt ještě dokážu. Já už jsem jakoby venku, nechci jít říkat. Jo, já jsem tě viděl s extrém, no. S X... Kámo, co to je? Já nevidím na klávesnici. Jako sorry, ale nevidím na klávesnici. Kam já se bojím, kde Dobře seš. si tam skáčeš s tou tvojí bombou. Já ji zahodil. Hej, pomalu. No, kámo, mě to nestřílí. Viděl jsem už něco, že by jeden záviděl, ale takovýho trotlák mě to jsem neviděl, ale takový trotlák mě to... Ale kámo, podle mě bychom měli mluvit taky anglicky, protože mě sleduje asi sleduje. Jako sorry, ale moje videa viděl asi 8% z Mexika a 5% z Itálie. A počkej, 8 to je 13. Co? A zbylých 87% tak vidělo z Číny a z Japonska. Z Japonska vidělo jedno video 24%. Takže 2-0. Yes. Nejhorší role, co může existovat. Nejhorší je Innocent. Jsem Innocent. Ta bomba je murder. Ti dám headu. Ta bomba je murder. Co to bylo? Já jsem hodná kapibara, mě nezabijej. Ti dám, moje hodná kapibara, že z toho Tak. Dead. Oh, hello. Bum. Oh. Já nevidím svůj kurzor. Ne, Prosím. ty jsi hajzlí, ty jsi dal neviditelnost. Co? Nedal. A
Jo. Je tam jenom, jo. Jak jde? Ne, já nechci slyšet facku od tvojí mámy. Ne, nedostaneš facku, možná, neboj. Až ve škole. Tak to bude mít problém. Ne, díky. Ne, já řeknu, že jsme se vsadili. Takže 3-0, kámo, zatím. Mňamka pro mě. Kámo, ale já reálně nevím, co by měl dostat výherce. To je jedno. Taky nevím. Se dostane. Jeden bobux. Ne. 1 korunu. Dobrý, 1 koruna, kámo, let's go. Já dostanu 1 korunu, já budu bohatý, slej. Takže 3-0, jo. Takže 3. Ne, já jsem inocent. Takže zase ven. Já jsem inocent, koukej na tu malou kapibarku, milou. Bych jí dal pěstí. Jo. Jo. Kapibara a to pátý. GG. Kámo, proč jsi tam? Hajzla. Počkej, já chci zkusit ten tvůj probuk s tím. To nedáš. Hej, nevšímejte si toho, ale já jsem někdy prostě úplně postižený a rád se takhle poskakuju. Kámo, ale jestli mě sledujou Angličani, tak jako sorry, ale sorry. Kámo, to bylo blízko. Vajíčkoslav? Budeš Vajcoslav? Nebudeš Vajcoslav? Budeš Vajcoslav? Kokounat. Oh shit, jsem dead asi. Kokounat. Jsem dead. Kokounat. Jenom házet. Šampuj. Co? Počkej, co? 3-1. Počkej, jak mě to zabilo? Co? GG. Kámo, to... Co? Počkej, jak mě to zabilo? WTF? Metech GG. Nevím. 3-1. 3-1. Sorry, can see the not here. Jo, aha, tvé máma, 0. Ano, já měl účet Icvike, protože to tvoje mama, jenomže ten mi hackli. A ukradli. Jsem měl asi 5000 robuxů. Ano, pan si tam kupoval fakt mega hodně robux. Jo? Dá co? Ne, Říkat co? držu, radši. Jo. Kámo, prostě, hej, No. dej mi šerifa, nebo ti ukousnu péro. Hej, já to řeknu jednoduše, táta mu půjčil peníze na to. Jo. Já jsem se u něj vydělával. Že jo, Arma? Jo. Já tě vidím! Já tě ukousnu zadek. Tak pojď, 1 hoďka. 1 loďka. No dobrý, 1 loďka, bez loďkovidel. Spadla kočka do povid... WTF? Spadla kakna do povidel. Spadlo jablko do záchoda. Jablko vylezlo černý. Počkej, jablko spadlo do záchoda. Jablko vylezlo černý. Spíše Jo! čokolád. Jak se to bylo? Počkej, viděl jsi ten můj krok. Kámo, čum na to. Jo, hej, a to je natočený. Hej, Adame, já ti potom řeknu to jméno toho YouTube a podívej se na to video. Já to ale asi budu to. Mám to vystřihnout, nebo to mám nechat takhle?
Jo, vystřihni to. A co mám vystřihnout? Já bych to To nechal... jak jsi říkal, já ti řeknu moje jméno toho YouTube kanálu. Jo. OK. Hej, ale... To můj editor vystřihne, víš co? Hej, víš, kdo je můj editor? Já. Ty. Ano. Učím se editovat, nechma. Nechtěl bych. Zrovna na takový postižený mapě. Hej, mě baví dělat tu 1v1, půjdem do 10 bodů. Tak jo, lidi, měníme to na 10 bodů. Ano, bude další video pro vás. I když vás to nezajímá. A já to vím. Ty jsi tady! Kde jsi tady vzal? Zhebni. Cípni. Jsem tady jediný, který vlastně hraje to Drift Paradise sám a vydělal jsi tady taky na nový auto. Já jsem říkal, že mi to nebudeš dělat. A co? Můj ohňatej zatčit. 5-1. Tak jdem do 10 bodů. Hej, Adame, přidej sem Janzu, on mi volal. Já ho přidám. Dík. Ok, já teď nemůžu, já teď tady něco dělám akorát, já se tady teď něco to. Hej, on se nechce joinout. A, tak nic. Tak ho neprozváněj, když nechce. Ne. Hej, podle mě kvůli tomu, že tady je Ria. To ne. Ne. Ne, To ne. protože on něco... My jsme si ještě dneska psali. S kým? S Adamem? Jo, já jsem s tím psal. Takže to bude teď 6-1 nebo 5-2? Já jdu normálně už. Se bojím. Kapibara být zlá. Dobrý kapibara být zlá. Mňam. Tak který tady jediný hraje to Drift Paradise. To není Drift Paradise, ale... Drift Paradise. Teda, Ano! sorry. Kámo, To tě hitlo! Nelži, to tě hitlo! Hitlo, no? Ne. Jaký drifty do prdele. Ona se joinula nějaká čápka. 6-1. Kikni. Kámo, WTF? Ta cápka je murder. Úplně. Kámo, reálně, ale co to bylo? Ty jsi sundal tu hlavu. Kámo, WTF? Jo, ty jsi inocent. Ne, dobrý, aby to bylo fair, tak nikdo nedostane bod. Já to potřebuji. Jo, dobrý, takhle to mám natočený správně. Ne, nemám. Ještě trošku. Jož. 60 000. 160. Já jsem dostal Cupid match. Co? Z toho kolotoče já jsem dostal ten Cupid match. Cupid's Blade, aha. Počkej. Jo, ten mám taky. Aha, tak já si nechám mojí to. A já mám, můj kamarád, no on je teda Angličan, a on mi dal Ginger Skite, to je tady ten perníček, co mám prostě tu kosu. Kámo, ty taky Ty vole. opovaž se, To kámo. bych chtěl hovadu. Ty hada. Kámo, WTF, jako sorry, ale já nevím, jestli... Ty zapnul jako mrtvej X-ray. X-ray. Takže to je 7-2. Kámo, WTF, proč máš tak roztáhlej krk? Taky můžu. Haha, nemáš tak roztáhlej krv. Nemám, no. Jsem prostě frér. A koukej, jak si to dám zpátky, tak vypadám jak žirafa, natoč to. A já budu vypadat jak žirafa. Za chvíli. A jo, WTF.
Ty hada. Prej, ty hade. Jo! Ty hada. Kámo, tak ty jsi prohrál, nebo já jsem prohrál. Dobrý, děcko není nahoře, mám win. Já jdu zblízka. Já na tebe jdu zblízka. Ne, nejdeš. Podvádění, červená karta. Máte mega hezký auto pro mě. Jo, aha, takže tamhle chceš. Nejsem. Už ne, no. Hrabe? Odkud to házíš? Já nevím, odkud to Od tady. Co to je? Jako sorry, ale to ti hitlo Jako sorry, ale já mám chuť tě zabít. Ne, já spadnu dolů. Nepíš. Sežeru tě. Ne. Jdi. Kámo, kde jsi? V jakém patře tance? Kde jsi? Zase nevíš, v jakém patře, viď? Já můžu totiž do jakýhokoliv. Tímhle s tím. Já jsem takovej impostor. Kámo, ty máš ghosta. Nemám. Vidíš, teď jsem třeba mohl vlízt do druhého patra. Co? Jo, A tady já tím. Jo, tím výtahem. Tak to vím. Kámo, ale už No vím nevíš, někam. v jakém jsem patře, viď? A já vím, seš A ve... já Kámo, já nic nevidím z té první osoby, já musím shift lockam. Už jsem si viděl úplně, že na moje nový auto. který tak nevidím tak nevidím ty sloupy. No, mám nový auto. Ale kámo, neschovávej se furt. Víš, jak dlouhý tady to video bude? No jo, tak já jdu na rovinu. Tak jdi. Můžu se k vám připojit. Sorry. Sorry, not sorry. Hej, dáme to takhle. Dáme to takhle. Ne ty, dáme to takhle. Já budu prostě, když budu impostor, tak můžu jenom rukou. A šerif jde zbraní prostě. Ty máš nůž, takže musíš šermovat. Víš co? Ne, počkejte, kámo. hej, co Hej, mám tak dát, počkej, abych nehrál? buď ticho. Nevím, co máš dát. No. Hej, tak to Abych je nehrál. jedno. Tak víš co? Kámo, hej, tak počkej, tak to lívni zatím. A ještě nám zbývají 2 hry, aby jsme to dokončili. Tak až to dokončíme, tak se připoj a půjdeš ty s Matyášem proti mě. Jenomže, když ty budeš šerif a on bude murder, tak se musíme resetovat a nebudeme mít bot. Jo? Ale když já budu třeba innocent a Matyáš třeba bude jako murder, tak co? Remíza, takže Matyáš to třeba prohraje. navzájem. Tak tady to bot nebude. To bot nebude. Jo. Ne, počkej, ty máš bot, protože ty jsi střelil dřív, než jsem tě zabil. Ne, to je remíza, všichni jsme se Jo, tak dáme zase 8-2. Já nesnáším tyhle mapy, chci, abych cípli. Víš, to by bylo špatný, kdyby tady to viděla moje máma. Jo, ona má YouTube, ale nekoukáme na YouTube. Ale jako jo, kdyby se podívala, tak ji pozdravu. I když je na baráku. A jo, máme v práci. Já ji mám v práci. Chudák máma. Haja. Kamo Matyáši, strč si toho šerifa někam. Strč si to fakt někam už.
Zdraví vás Jungle a jeho máma. Buď ticho! Nějakého Junglese, že ti bude pata malá. Počkej, já nemůžu sekat! Já nemůžu nic dělat! Já klikám! Čo, já klikám! Tě nemůžu zabít! Hej, víte co, zahrajte si ještě. A já chvilku lehnu, protože mě bolej nohy. Kumalala, Já se chvilku lehnu, ale budu s váma mluvit. Dobrý, takže to je 8-3. 8 minus 3, no. Já se lehnu. Já ale tě budu s váma slyšel. komunikovat. Ale teď nebudu hrát, hej. No, stejně nám zbývají, jako mně zbývají 2 výhry a Matyášovi zbývá 7 výher. A pojď Terezoru zase. Tak menšem dám, no. Menšem, no. Hej, pozdravuju všechny do videa. A hlavně jich mám. Ne. Ale já myslím, že tam, já myslím, že tam ani nepůjde Ahoj. slyšet to. Ahoj, jak se máš? Já jsem Honza Šindel. Je pravda, že učitelka na ICT je těhotná? Ano, podle mě ano. Protože mě říkali, že je prej těhotná. WTF? Ale kámo, už Že to jo. fakt strč do někam. Co mi řekl, že mi dáš vole šerifa? K mi ho dáš vole. Tě vyhulím. Mámu. Já ti Tak já jo, nad tebou dabuju. 8-4. Kámo, co mi je? Co začal nějak divně to hrát? Hej kluci, Hm? já se na chvilku típnu a hned se připojím, jo? Jo. Prej, ne. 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 Já jí zle. Proč se tě nezbavím? Můžeš mi říct, proč se tě nezbavím? Protože jsem po tvojí Je. postelí. Kámo, ale tam Moje prostě... postel nemá vnitřek, víš, já tam mám šuplík a kdybys tam byl, tak jsi dávno už rozmáčknutej. OK. Ne, nejsem, ale OK. No, kámo, já jsi tady nastavoval tu. OK, no. A já ti mezi tím sejmu. OK, no. Tak 8-5, no. Některý jsi tam nastavoval, nekoukal a ty mě prostě takhle dementně zabiješ, jsi černý. Tě fláknu. Já nejsem žádná. A já vždycky nad tvojí mrtvolou. A já to udělám nad tvým dědou. Ale jo, kámo, už jde vidět jako celá obrazovka. Jo, jde, hej. Kámo, to je reálně 25-minutový video. Hej? Kámo, ty točíš jako bouchal. Kámo, hej, tak jako sorry. 45 minut dlouhý videa, hej. To taky možná bude. Ale já potom udělám speciál 2v1 za 30 odběratelů. Ne, ale jako zase, když to sestříháš, tak to bude tak 10minutový video. Já čo? jsem z 20-minutového videa udělal 5-minutový video. Pojď, ne? Už se bojím, už se mi třese péro. Fakt. Jak to řek? Fakt? Tak pojď, kulišáku. Tak počkej chvíli, já tam hnedka jdu. Jsi venku, ne? Jo, Tak jo, já jdu. Ahoj. Já mám jak vyplýho ghosta. seš prd. Kámo, tak to... By tě to muselo hitnout.
WTF. Dobrý? Tak čau. Ale Matyáši! On je tady. Co to bylo? Hihi. Taky můžu. Hihi. Sakra. Nesekej! Tak jo, nebudu sekat. No a vůbec. Dobrý, kámo. Doslova jsem tě... Už mě nebavíš. Kámo, Matyáš, jdi do háje. Jdi do háje! Ne. Kámo, jdi do háje už! Fakt už jdi do háje! Už mě nebavíš. Tak čau. Ty už mě taky nebavíš. To bylo jinak, jo. Co? Kolik máš bodů? 9. Myslím, že 4. Tak snad budu vyhrávat, no. Kámo, co to bylo? To Hej, byla náhoda, prase. kámo, hej. Já se prostě random střelu, já měl pocit, že tam seš. Jo, a taky jde na tom videu vidět, že nemám žádný hacky, jo, takže... Nemám žádný Nevadí, X-ray nebo co. Teď ti nevěřím. Tak mi nevěř. Ti potom pošlu odkaz na video, haha. Tak Jo, tak to asi taky vystřihnu. Já mám zaplý chat. OK, kámo, poslední hra z 30-minutového videa. A potom z toho vznikne 20 nebo tak nějak prostě. Nechám to takhle. Kum. Tady máš moji hlavu. Jak to? GG, kámo, 10-4. Co chci dát do té hlavy? Ne, já tě střelil do ruky. GG. Dobře si zahrál. A teď to jde na YouTube. Tak jo, Tak jo, já to 30 minutový video. vystřihni to. Ahoj. To vystřihne.